večer, prajem. Dobrý večer. Krásny dobrý večer. Ako sa voláte? Volám sa Zdenka Medveďová. Odkiaľ ste? Z Veľkého Krtiša. Ste v poriadku? Ste nejaká bledúčka, taká nejaká... Mala som astmatický záchvat. Teraz ste mali ten astmatický záchvat tu? Áno, ale dali mi intravenózne, takže... Takže už sa cítite dobře? Relatívne, áno. Čo budete robiť, Zdenka? Budem spievať I Dream a Dream. Spev pre mňa vždy znamenal moju cestu, takže bol to zmysel môjho života. Ale vplyvom okolností, ktoré sa stali v mojom živote, prestala som spievať a nedalo sa. Hneváš sa na mňa, že som ťa prihlásila? Nie, nehnevám sa, lebo sama by som sa určite neprihlásila. A som ti za to v podstate vďačná, že si to urobil. Mám dvoch synov. Maxim je starší. Ten má, teraz bude mať 12 rokov. A Viktor, ten má 8 rokov a ten je v Španielsku. A ja som tu. Keby som vyhrala 50 000, tak by som zabojovala za Viktora, aby sme ho dostali naspäť. Sú tam problémy s mojim ex-partnerom, takže nerada by som teraz túto tému verejne rozoberala kvôli tomu, aby som sa ja vôbec mohla stretávať so svojim synom. Netreba sa vzdávať však. A v našich životoch, ktoré máme, je to naše moto. Nikdy sa nevzdávaj. Zhruba po 10 rokoch stojím znovu na pódiu, takže... Tak ja vám popřeju hodne štěstí. Jak se cítíte? Rozklepaná som. Já jsem dojatá a jsem si 1000% jistá, že tady to, že hudba je vaše cesta. Velmi pěkně děkujem, vážím si to. Vítejte zpět. Děkujem. Bolo to očarujúce, pokorné a dobre zaspievané. Jsem rád, že jste to nevzdala a zaspívala, protože ono je rozdíl, když to zpívá někdo, kdo něco zažil na... A nebo někdo, kdo nic nezažil, no tak to vždycky je. Pojďme hlasovat. Ano. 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 4x ano. Postupujte dále.
velmi moudrý syn. Ale rádi bychom si s vámi popovídali a poděkovali především tomuhle pánovi, který dřív než Marta s Jarem, Jakubem a Dianou věděli, že umíte zpívat, tak tenhle to věděl už dávno předtím. Takže tobě děkujeme, že jsi nám přivedl zpěvačku. Mějte se krásně, moc rádi jsme vás poznali. Naschledanou. Všechno dobré. Navzdar, ty jsi to věděl. Zdravíčka a dobrých věcí. Věděl jsi to dobře, ty máš čuch na tohle, ty jsi budoucí Jaroslávy. Čau, super. Čau. Jak lubi tu maminu, jak nás jsme ty obrázek na ně pozeral, úplně strašně. Myslíš, že by tvoje děti tebe přihlásili do talentu? Právě, že bojím se, že moje děti by tak s láskou na mě nikdy nehladili.